Je to čistěučký. Jo. OK, takže... Co se říká? To je prostě na dnešní den. Jo. Tou slices, anebo burger. A ty jsou dražší, kámo. Ty stojí... Znáš toho týpka? Šane, to vypadá úžasně. Moc si to užívám tady. Straničky, blbosti. A vypadá to na velmi fajné místo, jako. No já jsem ti říkal, že to bude v pohodě. Jo, kámo, jako si bavíme, že už tady nebudou takový hovno. A vodičko krásné. To neříkej takhle na video. Takže zdravíčko, já jsem Martin. Tady. Já zdravím, já jsem Dominik. Milovník žen, především jako brunetek, piva a samozřejmě dobrých výletů a tady Marťase. Co bych ještě řekl? Mám rád adrenalin, mám rád zážitky. A to asi tak jako všechno. Baví mě hrát na kytárku, víš co, pohodka. No, já bych ti to radši předal. Mě už vlastně znáte, já už jakože jsem slavná hvězda na Instagramu, ale vlastně Dominik byl mnohokrát v mých videích a vlastně se nikdy nepředstavil, takže teďko má svoji premiéru. Vítám vás teda u druhé série, vlastně trénink na Death March na příští rok. Tentokrát jako je to první video, půjdeme zlehka, takže spíš to je taková jako menší dovolená, pojedeme někam twingem, budeme přespát v twingu. A teď, jaká bude lokalita? Máš na výběr, buď si vybereš přesný místo, budeš mít jako na výběr asi z 5 míst, anebo dáme ruletku, kámo, kolotoč štěstí. Tak si může vybrat. Ale něco, kde bude nějaký lom, kde se vykoupem. Kde budeme moc skákat nějaký... Tak to máme lom Hříměždice, to můžeš skákat z 10 metrů. Chtěl bys to? Tak tam jedem. Tak tam jedem? Tam jedem. Tak je rozhodnuto. Ještě to není rozhodlý, ale možná se během víkendu udělá společné tetování, to ještě není jistý. To se ještě uvidí. A hlavně jestli tam vůbec jako bude nějaký tatarský shop a když už, tak jako jestli vůbec nějaký dobrý, děkujeme. Teď nám bratr zničí úplně záběr, aby se napil vody, protože nám to drží, že jo. Ježiši. No takže to by bylo pro úvod všechno. Máte se na co těšit a tak. Takže co řekneš jako na závěr teďka? Hele, na závěr, nějaký moudro, tak jelikož je dneska první den prázdnin, tak bych řekl jedině, běžte někam na koupák, běžte někam k rybníku, někam se koupat, klidně si dejte to pivko, klidně si dejte něco tvrdšího, vemte kámoše, buďte venku, nebuďte zalezlí doma jak nějaký hovna. Prostě buď to zalezlí venku, nebo zalezlí ve fitku, zalezlí, nevím, u přítelkyně, u psa, v boudě, to je jedno. Hlavně nebuďte za kompem, je to nuda, stojí to za hovno. Okay. Jdeme na to. Už jde. Kámo, celý víkend má být teplo jak koko. Co jsi říkal doma? Co se říká? Něco o twingu, kámo. No, že je celý posraný, že mi slíbil, že ho umeje a že nepojedeme jako na dovču s postraným twingem, ale očividně to nedopadlo. No nic, let's go. Ale to je v pohodě ještě. Že jsem hrozně natrávený, jsem hrozně natrávený se natáčení, ale to je prostě na dnešní den, jo, tohle všechno. Tortilla chipsy, Monster, salámovou pizzu, tu si budeme dělat večer skrz Akucentralu v Remosce, takže na to se moc těším. Tady potom vody na nějaký vařeníčko, třešňová kapsička, to je must have, kamo v Lidlu, když to pokaždý, co to mají. Takže jo, to je náš sponzor, nesponzor. A my vyrážíme. Hodina cesty. Takže jdeme dělat nějaký rozhovory tady a pak se na věc. Let's go. Pane, můžu vás poprosit o rozhovor, jenom na videjko na rychlovku. Kdo se hlásí dobrovolně? On? Ježiška, to vypadáš dobře, nemusíš. On říkal teď, že je sexy strašně. Pohodka, kámo. A v čem to je rozhovor? Hele, to je o skákání. Jo? Ale to se nevadí, já budu dělat, že jo? Jo? A skákal tady někdo z vás? Tady ten, fakt jo. Třeba 2krát jsem to skočil. Jo, ok, hele, jak se jmenuješ? Michal. OK, ahoj, já jsem Adam. Ahoj.
Hele, Michale, prosím tě, jaký to bylo pocity a tak? Tyjo, můžu říct, že fakt super. Tenhle ten lom určitě jako doporučuji. Je to výtečný, nádherný, skvělý lom. Je to tady nádherný, hezký, vidím prostě západy slunce. Je to tady vážně hezký, můžu Jo. to doporučit každému 100%. Zabil jsem si sem třeba přítelkyni, Určitě. mamku, babičku, Určitě. psa. Určitě, Ok, všechny ok. bych jsem vzal. OK, tak já ti děkuju moc. Taky děkuju. Přeju hezký večer Taky. a hezký zbytek prázdnin. Díky. OK. To bychom měli. To bychom měli a jde se na věc. Píčo. Ještě odkud, že jste to skákali? Tady jo. Z toho stromu. A z těch šutrů to nejde, jo? Nebo? Ne? OK. OK, tak jo. Takže já ti přidám mikrofon, šéfe. A vidím to. Tak jo, tady budete mít komentář. Jako je to docela vejška, když se podíváte, se bojím, že mi tam spadne telefon. Tak jo, jdeme kde... Ty vole! Tak ten se toho nebál, hošan. Jako vůbec. Je to dobrý? Je to láčec, říkal. Ty krása. No jo. Tak já se na něj počkám, že zase vyleze. Tam když tak ten skokanský můstek. A já jsem se hrozně bál poprvé tady skočit, to mi trvalo třeba 10 minut. A Dominik jakože, jolo, víš co, skočím si to, víš co, po hodin dá, vůbec mě nezajímá o teplota vody, víš co, že můžu dostat šok, kámo, že tam můžu umřít, vole, nic, kámo, neohrožený, tak to máme asi v rodině. Jo, měl bych se už ostříhat samozřejmě, ale jo, když jsem říkal, že to trénink na Detmarch, tak jakoby je to spíš jako dovolenka, nebudem tady chodit žádný kilometry, možná jo, ale mají být 40 stupně, což jako ve stínu ještě, takže spíš budeme někde chillovat, budeme si dát pivka, budeme si jako užívat momentu, protože mám po zkouškovém. Takže už jde pán. Takže prostě jenom takový jakože frajeřinky, něco, co nás jako nadchne třeba na mapě, tak tam prostě se pojedeme jako podívat. Uvidíme, nemáme to nějak vůbec naplánovaný, jak jste mohli vidět, takže Hřímeždice je vlastně jako první zastávka, takhle večerní, potom ještě v sobotu něco naplánujeme, v neděli a pak se budeme jako vracet, tu neděli. Takže to tak nějak jako 2 dny trip. Můžete to tak brát, že vlastně svého bratrance jdu venčit. Takže tak. Které máš jedničku a pak OK. Je tu krásný západ slunce, kámo. Jako mega. Teď jsou spíš červánky. Jsem tu po 2 letech a jsem docela vystresovaný, nejsem tak jako neohrožený jako Dominik. Takže uvidíme, jak to půjde. Tak dáme první test, že to prostě jenom skočím. A ještě dej záběr jenom na mě, kámo, jenom na mý plavky, kámo. To je prostě hrozný. Jakože já to mám hodně... Já bych rád podotknul, že ty plavky jsou moje a věnoval jsem mu je a on je teď právě jako uráží, jo. Ty plavky už jsou se mnou x let, vydržely moje nejhorší období, vole, co se týče špekbuřtenství, vole. Takže jedem. Jdu na to? No, jo. Ne? Kámo, se bojím, jak se... Dělej. Skákej. Jakoby já bych rád podotknul, ono se to nezdá tak vysoko, jo, ale ono je to ve skutečnosti asi 15, nevím kolik metrů tam doleva mává. Nádherný to tady je. Že? Takže Martin se rozhodl být kopie mě, akorát, že je z toho takový víc posranej. No, jak močka. To je šampion.
Dobré ránko, máme za sebou první noc, která byla hodně divoká, ale jak se probrat nejlíp po divoký noci? Nikdo nic neříká, odpověď zní skákaním z útesu. Jako vždycky, a pak bude nějaká Jako- prozkoumávačka. Jako vždycky, pak je nějaká prozkoumávačka a nějaký broudění nějakýma, spadl banán, nějaký broudění nějakým, co to je, něčím zatopeným jdeme se tam kouknout, Teda Štola naděje, tam půjdem. Štola naděje a k večeru bychom to asi zakempili zase někde jinde, ať nejsme furt jenom tady, Asi nejlom, co? jiný lom a na véču samozřejmě si uděláme burgery a čo, ty budou chutnat. Vím. Za mě úplně povedený večer, sice jsme nic nenatočili. Dominik šel spát, já jsem tady v tomto baru hrál na kytaru až do 3 do rána. Našli jsme nějakou partu, zkusíme je najít a uděláme rozhovory, samozřejmě. Dneska ještě lom Říměždice a pak někam zase vyrazíme a to uvidíte dál jako ve videu. Cítím se fajn, už jako takový vyrelaxovaný. Jo, jak můžete vidět, už se tady skáče o 106, je vedro jak něco a to je teprve 10. hodina raní. Spali jsme v Twingu, jsme trošku polámaný, ale musím říct, vařil jsem si v noci pizzu v Remosce, v Akutcentrále a bylo to něco úžasného. Ta pizza fakt stála za to, škoda, že to nemám na kameře, ale to nevadí. A no, dneska si uvaříme něco dalšího, takže to určitě jako budeme natáčet, abyste viděli vlastně, jaký máme celkový setup a jak se vlastně jako takhle v Twingu jako žije. Takže tak, je tu další den a další zážitky, jdeme na. Takže skupinka spí, my jsme si zaskákali párkrát jako ještě z lomu a je tam dobrá horolezecká stěna. A tentokrát půjdeme někam na oběd a máme v plánu jít do nějaký zemědělský usedlosti, opuštěný. Nevím, jestli to tak je, ale pokud jo, tak bychom to mohli dát nějaký podcast, zahrát na kytaru, něco takového. Co tě doma včera nasralo? Takže v hospodě, že jo, hrajem na kytárky, nějaký borec nás tam pozval na panáka a pak tam přišel nějaký jako místní ožrala, začal dělat, to je takový ten, že jo, opilej, byl všude, zná všechno, všem radí. Nejdřív nám tam zhejtil, že to nemáme vytisklý ty noty, že to máme z mobilu. Pak jako mi vzal kytaru, když jsem hledal trsátku, který mi spadlo a začal na ní hrát. Jo, ani se nezeptal nic. To mě nasralo. No a prostě takovýhle lidi jsou jako, nechci říkat divný, ale otravný, hrozně. No, tak to většinou ty opilí lidi jsou, no. No, ale už s tím nic neuděláme, kytarku máme, hraje furt stejně, takže... Jakože se nezlepšila za ten večer, nebo? Nezlepšila, mě to tam ten borec moc nepochřtil, tyjo. No nic, já ti předám mikrofon a jdu se stanout do auta. Ono vlastně tohle jdem na druhý take, protože jednou se nám nenahrával vlastně z toho mikrofonu. To je jedno. Tak jakoby tady to je hodně jako takový prvoplánový, že jo. A já jsem to vlastně říkal o tom, že když takhle jdeme nějaký tripík, tak já chci vyzvinout vlastně všechno to dobrý. A vlastně doma vlastně poukázal vlastně na toho borce. A já do toho jako to videa normálně neříkám, mě to většinou ani nenapadne, ale jako myslím si, že je důležitý říct, že jo, jako to, co tady natáčím, tak samozřejmě není prostě jako celá realita vlastně toho tripu. Je to vlastně jenom nějaký ústřižky jako těch nejlepších momentů. A nedávám to tam vlastně z důvodu toho, že vlastně jakoby nechci tam dávat žádný jakoby ty negativní zkušenosti nebo tak. A vlastně jakoby pokaždý, co jdeme na takovýhle tripík, tak jako samozřejmě tam jsou lidi. A buď si s nima sedneme nebo ne, jakoby o tom to vlastně jako všechno je, že jo. Když si s nima nesedneme, tak si třeba jako odsedneme nebo takhle, jo. Občas jako třeba ty lidi jsou otravnější, že se jich člověk jako rovnou nezbaví, ale prostě tak to je. Tak si pochoduje pán, že? Jdeme obědvítkovat. Mám pro tebe důležitý rozhodnutí doma. Chceš toast slices, anebo burger? A ty jsou dražší, kámo. Ty stojí... Low budget. Já se jdu vrátit low budget. Jeden docela dost low budget.
Takže konečně jdem ukázat, vlastně co tady máme. Máme tady autoledničku, ve které máme připravený holandský řízky a budeme si dělat v podstatě něco jako burger. Tady máme potom stanici, která to vlastně všechno napájí. Máme tam ještě straně 54% a potom tady dole je remoska, takže můžeme začít vařit. Máme ještě plynový hořák, ale je to dobré. Musím říct, že první den a hned se to využilo na světlo, na všechno. Uvařil jsem si v tom pizzu, paráda, takže jdeme vařit! Let's go. Takže vše máme zapojeno, i repráčky, lednička pořád jede, teďko předehříváme remosku vlastně na holandský karbonátek s goudou. Nemáme talíř, takže jsme využili, kamo, jako to je pytel, vole, mikroplasty kámo v koulích budeme mít, ale to je jedno. Protože já jsem vzal vlastně jenom tady tohle a houbičku, ale nic víc, jako nejsem za stolika vybavený, je to náš první tripík. Takže, jo, tady je ještě pizza ze včera, takže to bude z příchutí pizzy, kámo. Takže vezmeme karbonátek. Tyba, to je masný jak svině, Já to nedokážu vzít. Ne jo. Ne. Ale hovno. Tak já to budu muset vypnout tu kameru, protože to jinak nevím. Takže karbanátky už jsou vevnitř. Tady od přítelky máme vlhčený obrousky, takže on to je hrozně masný, takže jsem si musel umít. Tady šéf, pan táta, připravuje burgeríky. Neser nebo tě zmlátím, kámo, jak manželku. Kámo, tak teď budeme mít žlutý dolar na videu jak svině, kámo. Žlutej dolar. Možná to ani nevyjde, kámo, jsi moc prostý. Klidni se. Fakt. No. Okay. To je dobrý. Lidl má fakt, kámo, nejlepší věci. A žere to docela dost elektřiny, bylo tam 55, je už 49. Ale takhle to dokáže vydržet napájet ještě hodinu. Je ono to když tak aplikaci, což je jako super, že tam vidím vlastně přesně jako odběr. Když to bylo na 100%, tak se tam napájí jenom telefon a říkal mi to, že by to mohlo napájet skoro 3 dny, takže jakoby ty vole, kdybych si jenom s tím napájel jako mobil, tak jako vydržím s tím hrozně dlouho, no. A taky další výhoda tady ty elektrocentrály je, že ona má snad nejrychlejší nabíjení, takže tady ta centrála se nabíje pod hodinu, celá. A to je, myslím, že 1000 Wh, což je jako mega cool. No jo. Zatím žádná změna, no. Přemýšlím, že tam doluju trošičku něco, třeba možná ten Monster. Co, dáme tam Monster? Ne? Ne? Takže vodu jenom. Protože nemáme olej, no. Ale on to je dost tučný, takže uvidíme. Já to nemůžu říkat, to je urážení určitý skupiny lidí, kámo, ale... Jakože tebe? Jako právě jsem se jako rozhodl, že se cítím, kámo, jako lednička. Takže jsem se k ní přidal. Ale vypadáte, kámo, jedna ku jedný, nevidím žádný rozdíl, vole. Jakože jsem černý? Ne, ty jsi zelený. Ta lednička je zelená, já nevím, jestli to čet, ty vole. Jestli lidi vidíte, jo, ale... Tak ty jsi bílá lednička, no. No, jasně. Ty jsi to zavřel, vole. Si vytáhni něco, ne? Budem řídit. No, budem, no. Budem. No jo, a už to bude na servírování, kámo. Už dám? Ještě chvilku, ať je to dozlatované. Baterka docela umírá, už tam jenom 30%. Ale máme to ready. A jako tady je to úplně úžasné, kámo. A nikdo tu není. Jenom my dva. A oni úplně fokusovaný, kámo, vidíš, jo? Šane, to vypadá úžasně. Dej to tam. Počkej, jo, vevnitř to je. Jo, hezky. Je, tak asi dá nabídnu teda. Počkej. Jdeme to. Je to čerstvý? Jo. Jsou skvělý, kámo, úplně herně. Tak, parádička. No jo, podívej se na to, kámo. To je burger pro krále normálně. Jdeme se napapkat. We are ready. Tamhle byl oficiální vstup. Někdo je asi v objektu, ale to nám nezabrání, aby jsme se tam vloupili. Ne,
koukneme se a jestli to bude moc nebezpečný, nebo jestli to bude něco nelegálního, tak se samozřejmě vrátíme. Přemýšlím, že půjdeme tou cestou, uvidíme, kam nás to zavede. Že právě se nacházíme po moc dobrém jídle, jako koukej na to. Jo, kámo, pomalu nemůžu dechat. Nacházíme se před opuštěnou budovou, tam hodíme nějak pull-up, uvidíme, co tam bude. Tam je nový zrovna. No, jakože tam nahoře ty okna, no. Hele, jdeme. Let's go. Tam to, jak jsme mysleli, že je kamera, nakonec bylo sice světlo, ale hlavně, že jsme v areálu už a vidíme, že se tam dá dostat, dámy a pánové. Znovu zranění TV Twix. Jedem. Takže dámy a pánové, Martin už tam je. Já už se k němu za chvilku přidám. Čekejte. Dobrý. OK, takže už jsme oficiálně v objektu. A vole. Vypadá to, že by to tady mohlo být dokonce bez kamer. Ale nechci to zakřiknout. Ale zatím nic nevidíme, no. Takže snad to i tak zůstane a snad se nějak pojede dostat dovnitř. Takže padáme, viděli jsme tak polovinu, možná ani na celého objektu, ale základní pravidlo, když prostě takový instinkt, když víš, že máš vypadnout, tak vypadni. A to jsem právě dostal. Přejel tam nový auto a nikde žádný lidi. Tím pádem oni můžou být v tom objektu jako kdekoliv a my nechceme jako potíže, no, takže viděli jste na kameře, jakoby nikam jsme se nedostali, bylo to spíš tak jako otevřený, což je jako fajn. Takže jsme zpátky u auta, moc jsme toho neprozkoumali, spíš takový jakože ty venkovní věci, což i tak bylo zajímavý, byli jsme na střeše, což normálně na Urbexu se nedostaneme, zase tady jsme se nedostali nikam dovnitř. Ale jdeme si spravit chuť, mysleli jsme si, že to bude větší pecka, ale to je jedno. Jdeme si spravit chuť a jdeme do štoly Naděje, takže to bude podle mě super, kámo. Co bude? Peklo stravy. A vodíčka krásná. To je konečně aspoň normální teplota. No jo. A nejlepší na tom je, není tady signál. Absolutně žádný. Tohle je Božkov republika. Kam takhle se schladit, tyhle. Ta voda má tak minus 30 stupňů podle mě teďkon. Jasně, jo. Ale myslíš si, že je 15, ne? Kam zkusím napít, zjistíme to. Ale kámo, jako mám chuť vychlastat celý ten potop. Je vedro. To tady vlastně nahoře, my si potom budeme vracet. A je to jako fakt kousek, no, takže snad to bude ještě otevřené. Oh no, la policia. Tam nemůžem doma. Je tam policie. Tam policie. A já mám rád police. Tak jsme konečně vevnitř, co? Posvěť. No, máme baterky, takže ono nebude reálně nic moc vidět. No, takže když bude jenom něco fakt zajímavého, tak to bude natáčet. Tady máme takovou první zemnější část. Si skladování něčeho. Kabelů koukám. To neříkej takhle na video. Tak kámo, to vystřihneš, vole. Nevystřihnu to tam jako do černobílé, vole. A Dominik žere hovna a má to rád, vole. Tak, teďko můžete vidět přesně to, co my. Bez světla. Bez světla, absolutně. Takhle se světlem. Takhle, trošku se světlem. Ale jo, kámo, jako absolutní tma. Takže, tady nějaký idiot zapálil tady ten plast, který tady začal hořet. Nevím, koho to jako takhle napadlo. Je to teda mega nechutný. Ale viděl jsem, že jsem v nějakém Facebookovém jako, jak se to jmenuje, kanálu, jestli tam vlastně sdílejí takhle jako to podzemí,
tak vím, že někdo právě vyfotil tady tu fotku a začal nadávat prostě jako jaký idiot to udělal. A okamžitě jsem si vzpomněl, že to je vlastně tady ta štola. A jakoby smrdí to, no, měl bychom jít pryč, takže radši jdeme. Ale že fakt. Brýle první. U kanohy, vole. Nožky? Ty píšťal, no jo. V tom není nic reaktivní, aby nás nezabilo, vole, amputace nohou, vole. Já mám ještě docela v pohodě, ale... Dole v dole. Tak tady je to GG, no. Co máš? Rybníku, trhání časa vodníku, tam se totiž je spozdálí. Ropuchu s medvědem od a uchu úspěvem, když to žabák ubalí. Už jsou zas zámoří sakrastický úvozy, se to zjevně nelíbí. Tak to jsme v píči, jo. Kamaráde. Tak tady máme jezírko, vole. Jo, většina těch malých ryb čeká, až bude líp. Na dně živořit a na dně žít. Pojď tady, ček, vole. Tomo, nechceš jít na vécko? Já bych docela potřeboval už. Komu? No tak, já myslím si, že je mimo provoz, no, asi. Myslím si, že tam to tady rozkupalo nějaký dětskami. To je nějaký velký WCčko, to je spíš jako, no, bazének trošku. Tam už je připlnění, vidíš? Kámo, to je klasický záchod na Rock for People, prostě. Každý ráno, vole. Jak má ty záda. Tady máme další. Je někdo doma? FBI, open up! Okay. Ale tak jako předsínka docela dobrá. No, jako tam takové jako... Tak uvidíme, jak je na tom jako hlavní část. No tak jakoby staticky tohle úplně špatně, ale jako se divím, že jim to drží teda. Co to je, ale? What? To jsou nějaký šrouby? Jo. Ani nevím, k čemu tohle bylo, teda upřímně. Ale vypadá to mega mimozemsky tohle, jako. Třeba to je mimozemský, kámo. Okay. Nebudu říkat, co mi to připomíná. Wow, kámo. Crazy. Tak jo. Jako zajímavý baráček dávám tak 3 z 10. Jako já bych tady osobně nebydlel, no. Já jsem ti říkal, že to bude v pohodě. Jo, kámo, jako slibujeme, že už tady nebudou takový hovna. Ale jakoby, tady už nejsou, no, ale tam si houpne tam. Tak to nejsou hovna, to jsou hovna plus. To se rodí ještě blíž. A mnohem více to lepí, no. Jo, vypadá to, že jsme se konečně ocitli na konec. Jako na konci. A ty krása, no. Podezření, že zatím něco ještě je, ale necháme to asi tak, co? OK, klidně. Říkám, parádně vypadáš, vole. Ty kráso, hezky. Je tu hrozné vedro, jako nečekaně, jo, ale prostě jak v sauně najednou. Já taky nevypadám nic moc, ale jo, bylo to jízda. A není to dlouhý 2 kilometry, jak to zveličuju. Ale co tady koukám, tak hlavní ta šachta nebo prostě ta cesta je 800 metrů jenom. No. Takže ono se to prostě jenom zdá, no. Taky tam člověk jde pomalu, protože to klouže a všechno. Tak. A co je teď důležité? Hele, spálili jsme hromadu kalorií, kámo. Jo. Co tady Prostě- teď, co je důležitý? Sorry. Důležitý je, že teďkon se půjdeme někde vykoupat. A pojedeme do nějakého lomu, zapomněl jsem jméno zase. Ale je to jiný než Řím Ježdice, jo, a mělo by to být na chillen, takže uvidíte sami. Co čumíš, kámo? Chceš něco říct? Jo, kámo, že je mi kurva vedro. Ale my pak asi jako smrdíme, Ty smrdíš, vole. Na mě nejdou. Jak po něm jdou, prostě ty. To jsou hovada, ne?
Ne, už dopovím taky. Vráda k vrádě se dá. Neutečeš, kámo, osudu. Chudák říčka. To co tady tečí. Já se sadím, že jo, ale... Jo. A je to čistoučký. To vidíš, ne? Jo. Ale to hlavně úplně jiný strany, kámo, než to škola. No a to, on to stejně tam bude stýkat, ne? Že je to z kapečka. Jak dispozice, aktualizace. No jo. A stejně tady není signál, že? Jako v té stole. Máme menší sidequestů. Musím upřímně říct, že já jsem úplně jako vláčnej po tom, co jsme byli v tom dole, protože vlastně tam byla krásně zima, pak jsme vyšli do toho tepla zase vedro jak něco. Ale tamhle máme twingáčko a jdeme si v Sušici, moje oblíbený místečko, a jdeme si pro pořádný snack dog bistro burger. Můžeme projít tudy, kámo. Tady to znám jak svý boty. Tady jsme dost často s rodinou chodili na dovolenou, můžu jedině doporučit. Sušice je velmi krásné město. Historické všechno, tady prostě jako si člověk užije, myslím, že tady je i off-park, kde se tady dá potom jet jako na koloběžkách z nějakého kopce, lanový park a tak podobně. No. A tady je vlastně moje nejoblíbenější burgerárna, bych řekl. Snack Dog Bistro, takže jdem si něco opět. Tak to nějak vypadá náš burger. Jo, vypadá velmi dobře. Poslední 2 dny jenom burgeruju, ale tak je to moje nejoblíbenější jídlo, že? A udělám nějaký taste test. Já doufám, že jíte něco dobrého k jídlu a pijete něco dobrého chutí. A my jdem ochutnávat. Hodně velký ideál. No to je 10 prostě. Jaký no? To je fakt neslavný, kámo. Tomáčky 10 z 10. Není nic, co by tomu vypít. Já jsem mega špinavý, co? Jo. Takže to lom rabí, to jsme narazili úplně náhodou. A vypadá to na velmi fajné místo, jako. A doma už to jde vyzkoušet, to. Tak schválně nějaká. Jsem moc blízko. No jo. Učíme se s Dominikem? Nebo učím spíš Dominikem? Učíme se s Dominikem, Dominik to umí. Ano. Je nějaká písnička, kterou by si chtěl to zkusit? Můžeme to co teď zahrát spolu. Tak to můžeme dát večer až. Že my se ještě budeme stěhovat na jiný lom, no. Co bychom mohli dát? Já tě můžu naučit cestu, jestli chceš. OK. Já nevím akordy z paměti, ale je to rytmus jakože... Jo. První Cčko, pak je Amo, pak je Gčko, pak se nám část, a to znamená líbíš. A to Takže bohužel se nám vyplo nahrávání, protože když to natáčím na 8K, tak vlastně to žere hrozně moc gigabajtů a já mám jenom 128 gigabajtů jako volného místa, takže 1 minuta je 1 gigabajt a jo, máme docela dost materiálu už teďkon. Každopádně, nevíme co večer. My jsme plánovali do toho druhého lomu, ale už je to docela daleko a chceme se někde usadit, takže nás napadlo, že já pojedu po silnici a doma vlastně bude říkat doprava, doleva a když uvidíme něco zajímavého, tak se tam půjdeme podívat. Netrvalo to ani 15 minut a my jsme úplně někde mimo. Jakože totálně. Twingo to sotva zvládlo tu cestu. A tady je prostě konečná, kámo, tady je jenom pole. Ale je tu krásně. Viď?
A to je asi to nejhlavnější. To je to riziko sidequestu. To je to, když se rozhodneš něco udělat a nevyjde to, nebo vyjde to? To je otázka. To krásný pole. Krásná česká krajina, co víc jako potřebuješ, víš co? Jako mega si to užívám, ať už pojedem kamkoliv, takže mě je to jedno, viď? Se kouknu, jestli to vede někam dál, ale tohle už není ani cesta. A tamhle, tak to bych se rozbil Twingo, viď? Nevím, jestli to je vidět, tamhle nohy úplně mimo, kámo. Moc si to užívám tady. Jsem chtěl jenom říct. Zajímavý pro content. V úterý jdu do práce, ne. Ne, tak samozřejmě dnešek byl únavný. Dnešek byl únavný. Znova, kámo. Smáš to. Smáš to. Takže quiz time z Twinga. Ještě předtím bych rád přečet čistě nachozený staty za dnešek. Máme 536 kilokalorií, 10,5 km a 13 000 kroků. To je čistě schození, pak tam máme nějaké lezení po skále, nějaké plavání, skákání, srandičky, blbosti, jde na ten quiz. Takže Martine, který prvek má chemickou značku AU? Je to zlato. To ani kámo, jako to se musím dát odpověď, ano, je to tak. Takže, já jsem omylem zahlíd odpověď, takže jaké je největší jezero na světě podle rozlohy? Chceš přítel na telefonu? Chci přítel na telefonu. Takže přečtu ti možnosti. Za A Bajkal, za B Hořejší jezero, za C Kaspické moře, za D Viktorino jezero. Je to Kaspické moře. Je to Kaspické moře. Kdo napsal román 1984? Možnosti poprosím. Přítel na telefonu. Za A. George Orwell, za B. Aldous Huxley, za C. Ray Bradbury, nebo za D. Franz Kafka. Franz Kafka. To ani nemusím vědět, je to George Orwell, ale jsi ještě mladší, ještě nemáš tu maturitu, takže chápu. Maturitu je to tak. Kolik planet má sluneční soustava? 12. Je to 12 nebo 11, kámo? Není to... Kat. Do píče, já nevím. Ani v nápovědě není 12, takže... Počkej, tak co tam je? Kámo, se cítí jak Babiš, když byl v tom pořadu před těma volbama. Počkej. Co tam je? 7. Je to 8. Martine, která planeta je nejblíže Slunci? Za A Venuše, za B Merkur. A Merkur je správně. Není to něco těžšího? Já ti budu číst něco, co bude zajímavý. Jaké je hlavní město Švédska? Hlavní město Stockholm. Dobře ty. Já bych řekl Göteborg, protože je můj oblíbenější, ale to je jedno. Kolik kostí má dospělý člověk? 100 něco, viď? 108? Jsi blízko, je to 106. 106. Ne, je to 206, pardon. Já si myslím, že rovnou znám ty odpovědi, ale... Jasně. Hraje si na frajera. Známe klasicky. Takže Martine, který oceán je nejhlubší? To já fakt nevím. Já jsem technik, takže řeknu Atlantský, třeba to mi první jako napadá. Tichý. No jasně, že tichý. A já jsem to měl na jazyku, přísám. Dobrá, takže další otázky, tak už máme připravené. Tak, to bys měl vědět. Kdo namaloval obraz Hvězdná noc? Mozart. Ok, to je úplně to. Van Gogh. Van Gogh, kouknu se ti.
To je špatně. Desítka Van Gogh? No. Je to tak? Ne, Van Gogh je správně. Fakt? Já mu nevěřím, hele. Já mu nevěřím ani slovo. Dobrý, tak další otázka pro mě, nějaká, která ještě nebyla. Takže otázka, která ještě nebyla. Jaký je největší kontinent na Zemi? Azie. To musí být správně. Je to tak. Který... Teda vypípáme jméno, samozřejmě. A ty tam nejseš moc slyšet, víš. Který plyn tvoří největší část zemské atmosféry? Chceš napovědu? Poprosím přítel na telefonu. Přítel na telefonu říká, že buď je to kyslík, nebo dusík, nebo oxid uhličitý, a nebo argon. Dusík. Ne, kyslík. Dělal si srandu samozřejmě. Opravdu. Je to dusík. Děláš Jo? Já odcházím. No nic. Okay. To by z dnešního quiz time úplně random akce sidequestu je vlastně všechno. Papa. Domů ještě napadlo, že si budeme říkat trapný vtipy a ten druhý člověk bude mít vlastně vodu v puse. Taková ta klasická challenge. OK, začneš? OK. Já fakt nevím, kámo. Mm-hmm. Já neznám žádný vtipy. Víš, jak je nejoblíbenější pití vozíčkáře? Točená kola. Jdou takhle 2 balonky po poušti. A jeden z nich říká: bacha, kaktus. A ten druhý se ptá: kde ho vidíš? Ty vole. Říkal jsem, že se mi to povede teda. OK. Děkuju. Možná ten timing, že jo? OK, takže já si nějaký připravím. Včera jsem byl v obchodě a paní prodavačka za mnou přišla, když jsem byl u zeleniny. Zeptala se mě, jestli vím, jaké povolání má to ovoce. Ovoce. Jaké povolání má ta zelenina, na kterou se dívám. Já, že nevím. Paní mi řekla, že je to advokádo. Ne jo. To je hrozná hebka. OK. Tak tímhle s tím tě zabiju. Co řekl Spider-Man po svém prvním sexu? Strýčku Bene. Ne jo. Jak ukřižuješ retarda? Nákový kříž. Furt nic. Jaká byla poslední slova mého strýčka předtím, než zemřel? Drž ten žebřík pořádně, ty zmrde! OK. Zaspoňujeme auto. Je to... Jakože jenom ten faktor, že máš tu vodu v puse, kámo, dělá fakt hodně, jako. OK, tak jo. Ještě jedno kolo. Ne, já už fakt nemám žádný vtipy, ale... Tady vidíte, jak je nevtipný člověk. Já jsem hrozně nevtipný. Já většinou jako z momentu, jo, ale... Jdu takhle 2 lidi na tu... Nevím. Jdu takhle 2 lidi na túru Na tu... s twinkem a zabloudil prostřed pole. To je dobrý